Michal Dlouhý. Já jsem zapomněl vlastně všechny říct jednu věc, kterou ti řeknu teď a řeknu to divákům. Ty budeš studovat tady roli, teď od března. Jo, to já jsem si ale, že teď budu studovat. A my jsme se domluvili, protože v závěru se můžete ptát, stejně jako v průběhu večera, že ty, Michale, rozhodneš, který z těch dotazů bude nejzajímavější. Ano. A ten, kdo položí ten nejzajímavější dotaz. Ano. Tak potom... Výborný nápad. Dostane hlavní roli. To bych bral. Hlavně ne. Ale bude se moct zúčastnit první stejné zkoušky. A sakra. A sakra. Takže ten dotyčný zjistí, že všichni herci jsou dyslektici. Nikdo nepřečte tu větu úplně normálně, každý prostě řekne. Všichni jsou. Všichni. Já mám dokonce pocit, že herci, jako, že jsou to herci jenom kvůli tomu, že jsou dyslektici. No, že nic nikdy nikam jinam je nevzali, že jo? Jediný, že mají tu fantazii, si domýšlejí ty slova, tak díky tomu můžou dělat jako divadlo a herectví, jo. Ty jsi taky dyslektik. Já jsem taky dyslektik. Já jsem studoval role potom, když... No tak studuje role, na to jsem doma sám, takže to písmenko po písmenku si jako doma člověk přečte, ale v dabingu s tím jsou problémy. No. No. Kolikrát lezou věci, že tam se nestačí divit ty technici a ty režiséři a to. Jo, vzpomeneš si nějaký takový? No ne, to je místo v okno přečtu hovno, ale to je, prostě, ale protože to jde do té věty, že jo, ono to má logiku. A oni sami jako, no tak to je stejně dlouhý, že jo, to se tam vejde do té pasáže. A pak oni chvilku sedějí a já jdu dál, pokračuju, pak to stopnu a říkají, počkej, řekl jsi tam v okno nebo hovno? A říkám, no tady je psaný v okno, jak jsem řekl v okno, ne? A říkají, ne, ty jsi řekl hovno. A říkám, tak asi mi to tam přišlo lepší, než to. Takže kolikrát překvapí člověk i toho režiséra, že se toho ze začátku ani nevšimne, že? Našel jsem si znamení z Věrokruhu. To je znamení. Ano. A teď jsem si odporučil, je krátký. A počkej, na tebe pasoval. Pátek 13. Je to dobrý nebo je to špatný? No, vypadá to dobře. Tak je to dobrý. Tady píšou, že tvým šťastným dnem je pátek. To se myslím shoduje, ano, to je no, pravda. Tak, a já bych ten krátký... Protože pak jde sobota, neděle je volno. No. A já ten krátký text přečtu. Mm-hmm. A chtěl bych po tobě, kdyby... Abych nerušil. No teď nemusí rušit, ale hlavně poslouchat. Ano. A kdyby jsi potom... Se k tomu vyjádřil nějak. Co tam nesetí? To můžu moderovat sám? Takže. No nic, pověď. Vaše tělo většinou bývá krásné a jemné. S kulatou hlavou, vyrovnaným hlavou. Také však krásnýma očima a jemným špičatým nosem. Celý obličej lemují hnědé vlasy, čímž působíte ještě víc středomorsky. Tak, to je první. A poslední a druhý odstavec. Charakter máte ušlechtilý. Jste přizpůsobivý, ale také náladový. S rozmary a slabou vůlí. Zdvořilost a jemné chování vám však přináší mnoho přátel, které si získáváte i svým uměleckým a kulturním založením. Máte rád spravedlnost a řád, teorii i praxi života udržujete v rovnováze. Přesto hodně záleží na vaší přitažlivosti a podléhání lichotkám. Úspěch vás může čekat v uměleckých povoláních, především herectví. Kolik to stálo? To je stačený internet. Z internetu, jo, to je zadarmo. No. To musím číst každý den. To je hezký. No tak jako, když to vezmeme postupně, souhlasit? No já bych souhlasit, ono to je vlastně velmi pozitivní, že jo? No je. Jako, pátky jsou asi zřejmě, jak jsem teda řekl, jedna věc, pak druhá věc, v pátek jsem potkal svou ženu, pátek 13. za úplňku, shodou okolností. Takže... Jak jste se setkali za úplňku? No v noci byl To přejdeme. Takže to byl vlastně šťastný den, protože já jsem, kolik, 2 roky? Ježišmarja, jak já jsem... Jak já jsem dlouho ženatý. Myslím, že to bude třetí rok. Takže jsem zatím šťastně ženatý. No. Takže můžu říct, že to byl šťastný den. Bylo to potkání se, potom... co tam bylo dál? A já to můžu číst takhle. No, charakter máte ušlechtilý. To bych... Jste přizpůsobivý, ale také náladový. Tak samozřejmě, kdo není náladový, no. Že jo? To co je... rozmary a slabou vůli. Slabá vůle. No, tak jako se mám slabou vůli. No i když, jak se to vezme? Silný kuřák, který nekouří celý rok, jo.
To, že si potom zapálí, to je jiná věc. Ale celý rok, že jsem to vydržel, to je přece docela silná. Když jsem měl slabou vůli? Já, když mi někdo něco nabízí a je to kamarád, a já neumím říct ne. No. Jako myslím třeba práci třeba, jo. To je, když, jo. To je těžký. To, jako, to kolikrát potom tluču hlavou do zdi a říkám, proč? Proč? Protože těch věcí je pak zbytečně moc najednou. Tak to myslím, že to by mohlo patřit mezi tou slabou vůli. To je. A když vynecháme tu pracovní sféru? Já to soukromě, já nevím to. Já jsem takový pevnej v kramflecích. To je. Jedeme dál. Zdvořilost a jemné chování vám však přináší mnoho přátel, které si získáváte i svým uměleckým a kulturním založením. Tak já myslím, že důkazem toho, že to je pravda, je to, že tady prostě jsou jenom moji přátelé. Zaplnit tento velký prostor svými přáteli, to je hezký, ne? Já myslím, že tak to je pravda, dál. Tak, máte rádi spravedlnost a řád, teorii i praxi života udržujete v rovnováze, musím říct, že tato větě nerozumím. Ale jo, to jsou si ty váhy, že se snažím vlastně furt vyvažovat. To je vlastně i když budu chvilku vážný v práci, kdy vlastně, když je na tom jevišti nějaký rozpor, někdo mezi, nebo se zbytečně dělá nějaký dusno, tak se rád postavím do prostřed a vyvážím to nebo to vyhladím, aby byl klid, aby byla pohoda. Jo? To je vlastně i doma, to nemusí být v práci, to je stačí brácha máma, to je každý úplně jinak, že jo? A po každý obráceně. Takže já se postavím mezi ně a dávám dohromady, nebo dělám takovou tu hladinku. Děláš to mediál? Ano, dělám ten tu vyrovnavač, nebo jak se to jmenuje na lodích. Takový to, jak? Aby se nehoupala. Prostě jak jmenuje? No, to já taky nevím. To já, ne, já na těch vyvažovač nějaký takový, no, ono to má nějaký speciální slovíčko, no. Takže to si myslím, že je taky pravda. To jsou ale ty váhy, to jsem se docela potkal, jak to taky moc nevěřím, tak jsem se potkal se spoustou váh, který takhle vyrovnávají. Mm. Přesto hodně záleží na vaší přitažlivosti a podléhání lichotkám. Kdy jsi naposledy podlehl nějaké lichotce? Posledy, když jste mě zvali sem do tohohle pořadu, že? Jsme ti byli chtěli. No, jako musím říct, jako já jsem říkal pátek 13. jasný, a tam nikdo nepůjde, že? Takže jako oslovili košile větší než kabát, tak řekli, kdo má volno, kdo má volno, tak jsem tady já. Takže, ale pro mě to byla lichotka, protože když jste viděli ty lidi, co tady byli, tak prostě pro mě to je čest, jako být tady hostem tvého pořadu, protože to jsou jedno jméno vedle druhého. Kam si myslím, že ještě ani nepatřím. Ale já myslím, že už jo. No a to jsou ty lichotky, které mám rád.